Prosím tě, mamino, už veš mi to snídaní, udělej mi prosím tě, já už jdu na zahrádku rychle, tam něco mám. Jo, já teď zavěla kafe, počkej, já to hned udělám, pro boha. Já to dělám, no. Tak, tady chlebíček. Jo. Počkej, hned to bude. Pane bože, hned to bude. Ježiš. Prosím tě, ty tak chvátáš, je tohle normální, ty brdo. Mamino, prosím tě, co to máš v ruce, místo nože máš nějakou vařečku. Hej, brdo, to jsem blbec. To stojí pravda. To jsem blbec, ty mě ti chci já už jít od chleba takhle, je tohle možný? No tak po ránu to víš, tě. To víš po ránu, jo, se už nedivím. Jo, a přitom tady je nůž, ale podívej no, se. No tak to se splete každý. Já jsem to spletla, jo. Promiň mi to, já to už říznu hned, jo. Margita Stelíková.